Čau, já vás vítám u tohohle vlogu. Momentálně jsem teď u babičky, jo. A je celkem fajně, už jsem minul v tričku. A kdybyste slyšeli nějaké zvuky, tak to je tam vzadu, protože jsou závody v autíčkách, jo. Prostě se jezdí závody. Ty malé autíčka, co jsou na dálkové ovládání, tak tam. No a momentálně se nic neděje, jsem po další době zase u babičky, takže paráda a užívám, no. Na oběd jsem měl špagety, ale takové ostřejší trošku, takže jsem se nažral, teďku odpočívám. Jo, jsem venku teďko, no, možná bude i trošku pršet, nevím, trošku mraky jsou a tak, no. A jinak se takhle nic neděje, jsem tu s brachou a i se segrou, takže tak. A oni jsou vevnitř, takže... Ale jsem nějaký hotový dneska úplně. Uklízal jsem dřevo. Mám naskládané dřevo. Zítra udělám zase vlog a zítra vám ho ukážu. Nebo zítra nevím, jestli to stihnu, protože zítra... Nevím, jak to bude zítra, protože... Mám takové plány, ale fakt vůbec nevím, jak to bude, takže nefuč. Nevím, jak to fakt bude zítra, protože... No, uvidíme, když tak vám to ukážu někdy jindy a ne zítra. Uvidíme, jak to budu stíhat. Teďko moc fakt nestíhám ani točit ty videa. I když třeba ty vlogy mají jenom 5 minut, jo. Takže i tak to nestíhám prostě, ale... Hej, co se dá dělat, nevadí. A bude to, mi štvou ty autíčka, zrovna dneska musí hrát, že? Zrovna dneska. No, to nevadí. Já myslím, že mě aj tak dobře slyšíte, takže tak. A když ne, tak uvidím, jak půjdu slyšet, ale já si myslím, že jdu slyšet dobře, to není zas takový kraval. A tak, no. Fuj, ale jsem nažraný jako prasátko, mám úplně plné břicho. A chlupač je pupek. No, kdyby nefoukalo, tak je aj fajn, ale takhle, když fouká sluníčko taky nikde, tak je celkem aj takhle chladno. No, ale jako mě je fajně, nestěžuju si, takže tak. A chcete vidět pole? Tady vidíte pole. Tady, to je celé pokryté kukuřicema. Jo, tady to je celé... Kukuřice jenom samé. Teďkom ne, jo, protože teďkom to teprve asi začne. Já nevím, kde rostou kukuřice, nebo už rostly, nevím teďkom. A o kukuřice se moc nezajímám, ale tady to je celé suché teďkom. Ale myslím, že na mě už kape, kámo. Na mě už kape. To je problém. To je velký problém. No, tak se asi na kole neprojedem. Nevadí. Trochu kap, asi fakt, nebo nevím, co to bylo, jako tak, to nikde není, ale tak nevadí, no. A o co mě to píchá do té nohy. Jak říkám, jinak se takhle nic neděje, jo, prostě je fajn, jo, jsem venku teďko momentálně, takže tak. A jinak takhle nic, no, to je třešeň. Ale to je od pana souseda, no, takže tak. A tu máme skleník, jo, tu máme skleník. Tady jsou rajčata hnedka. Myslím, že to jsou rajčata, myslím, ale nejsem si jistý. Tak, tady je nějaké dřevo, to nevím, co to je. Jo, ale chodit tam nebudu, protože nemusíte vidět, co máme ve skleníku, jo, prostě nemusíte tam vidět všechno. A tak, ale máme tam prostě zeleninu. No a jinak tady už je, kam mě to malem spadlo, tady už je jinak jenom takový bordel, no. Tady je můj kočárek, tady je trouba, jo, to se všechno odveze, to se to pryč a bude to v klidu. A já nejdu vidět moc, protože, co to je, kamo? Dobré, teď už jdu vidět, si myslím, v pohodě, ne? Co? No a jinak se tahle nic neděje, no, takže v pohodě.
No. Já si myslím, že z tohohle vlogu to je všechno. Já se s váma loučím, jo, dávajte na sebe pozor. A zítra nebo pozítří se vám ozvu, ukážu, jak mám to naskládané, to dřevo. Od zítra už asi začneme aj doma topit, takže tak. Ale teď doma nejsem, víte, že jsem říkal už teďkom hodněkrát, že jsem u babičky, takže tak. A jak přijdu domů, tak vám to ukážu, jo. Tak jo, mějte se hezky, dávajte na sebe pozor a čau.